Harta Bolivistan, Zdeněk Kindl s číslem 666 byl poněkud netrpělivý. Tady nám vyštíví lepšího startu a to se mu vyplatilo. Inkasuje dva tučné projené, projete prolužené žolíky. Zelený prapor znamená, že budeme startovat. Kindl, Suchý, Sýko na Staněk, Kokeš a David. A já startováno Sýko na Suchý. To tam bude první, já to nevidím. Kindl si zatím za první místo, ale to odevzdal soupeřům po odjezdu do svého jokeru. Sýko na Suchý se aktuálně bíjí o to první místo. Kokeš, stíl fabricky, trénový, králový, z prvního místa zaměřil do jokeru, to je hodně neobvyklá situace tady v Sedočanech. Z prvního místa i hned v prvním kole a vidíme, že se tam teďkon zasekl za tím žlutým strojem z dílny Puczifeldu. A to je mladičký, velice mladičký, to je 16-letý závodník vyzkoušel také svůj první kontakt. Bylo to se Zdeňkem Kindlem, který míří již po druhé do jokerletu, aby si odbyl svůj ten zajímavý start. Nicméně David za sebou na jedním kolbě a několik kolem své nadměřské kruziny však absolutně zavadal první kontakt. Takže poprvé na suché závodní trati 16-letý závodník David, který tam teď koná. V té první dodáčce se snaží vrátit zpátky na závodní stopy a vypadá to, že se mu to daří, takže auto rozchodil a všechno v pohodě míří rovnou do jokeru, mezi tím pod náma probíhá souboj mezi Suchým a Kokym. Protože má to Koky, tak to je Jak vidíte, už se nám začíná opět hodně prášit. Kotlina je nerozprášená po té velké odmoce závodnické, která tady panovala. Takže musíme často probit. Radši hodněkrát málo, než párkrát moc, aby jsme toho bojovali úplně dát. Nedej se, nedej se. Myslím, že by nás ty mechanici na tribuně jako jedno z toho, že to je poslední závod bez diváků, takže jestli to někdy říct, můžu nejlepší. To přijít na závodě. Můžu říct třeba to slovo? No jasně.